Právě takových nadšenců kolem sebe shromáždil profesionální trenér Tomáš Ulrich. Dětem vštěpuje myšlenku, že karate není jen sebeobrana, ale hlavně dobrá příprava pro život. Tohle je kata, forma spínového boje, kterým se vlastně karate přeneslo z dávné doby až do dneška. Bojuje se tam proti několika soupeřům. Imaginárně. Karate je samo o sobě sebeobranný systém, který byl stvořen proto, aby člověk přežil, ale tady ta myšlenka už dá se říct, v dnešní době vstupuje do pozadí, takže dneska je to způsob, jak realizovat sebe sama, jak zdokonalovat svůj charakter. Tělocvičně jsem, dá se říct, vyrůstal, už od malička trénuji nějaký bojový umění, začínal jsem řecko-římským zápasem, pak jsem dělal judo. Od 15 let jsem trénoval karate, protože tam vždycky vedla moje cesta, to mě zajímalo. V současné době jsem trenérem už 9 let a profesionálním učitelem karate jsem rok. Když se tak podívám zpátky, tak za tím všem stojí několik lidí, především teda mý rodiče, který mi dávali dostatek prostoru, aby jsem si tvořil vlastní cestu, a pak dva mistři, pan Beránek a mistr Šijanský. Vyvrcholením toho všeho byla moje účast na mistrovství světa, kde jsem získal bronzovou medaili. Tohle je část z mých žáků. Náš klub se jmenuje Karate klub Panther Luny. V současné době nás tady trénuje něco kolem 70, ve věkové hranici od 5 let do 55. A já osobně to považuji za svůj největší životní úspěch, to, jak ten klub funguje a to, jaký mý žáci mají úspěchy. Laická veřejnost si většinou myslí, že v tělocvičně, kde se učí bojové umění, se učí lidi rvát, ale není to pravda. Karate samo o sobě směřuje spíš k opačnému cíli a podstatou karate je to naučit člověka sebeovládání, to, aby byl vyrovnaný a fyzicky i mentálně na výši, tudíž aby se vyhýbal konfliktním situacím. I já mám takovou naději, že mý žáci odsaď budou odcházet silní a budou schopni si poradit ze spoustu životních situací, nejenom v tělocvičně, ale i v soukromém a profesním životě.